Freefinger. Freefinger je kanibal, který je zdeformovaný díky incestům a vrozeným vadám. Má dlouhé šedivé vlasy, 3 prsty na rukou a zelené oči. Ze všech svých bratrů a sester je ten nejmladší, což si kompenzuje svým sklonem k násilí. Freefinger je velice sadistický, zvrácený, krutý, ale především šílený. Se svými oběti nemá žádný soucit, naopak mu dělá radost, když jim může ubližovat, ať už rychle nebo pomalu. I když vypadá na první pohled jako zvíře, Freefinger je velice inteligentní a rafinovaný. Neponechává nic náhodě a vše má promyšlené. Od ostatních kanibalů ho lze rozlišit hlavně pomocí 3 prstů, které mu zbyly. Prostředníček, palec a malíček, ty zbylé 2, si postupně ukousal. Také ho lze odlišit podle jeho velice zvláštního smíchu, jelikož se nikdo z rodiny smát neumí. Nejvíce se směje při páchání násilí. Také své sourozence velice rád provokuje a dělá si z nich legraci. Narodil se Maynard Oatesovi, známého jako pumpař, Adelie. Už od narození jevil známky agrese a sklony ke kanibalismu. Přece jenom si ukousal 2 prsty ze svých rukou. Chvíli po jeho narození jeho matka zemřela na srdeční infarkt a otec se rozhodl své děti opustit. Díky tomu byli 3 kanibalové, Freefinger, Sawtooth a One Eye, nalezeni rodinou Hillikrů, které odevzdali do sanatoria v západní Virginii. Jednou se jim povedlo pomocí sponky, kterou ukradli jedné doktorce, utéct z klecí ven. Chytře vyzráli nad dozorcem, který po chvíli šel zjistit, proč je klec otevřená. Schovali se před dveře a jakmile dozorce vkročil do místnosti, tak na něj skočili a schodili ho na zem. Freefinger s radostí a smíchem sledoval, jak jeho bratr ukusuje dozorci kus masa a druhý bratr probodává dozorci oko. Freefinger ho pak dorazil tím, že mu ukousl nos. Na následky vykrvácení dozorce zemřel. Následně bratři pustili z klecí ostatní deformované lidi a všichni společně převrátili sanatorium na ruby. Všichni doktoři byli postupně zabití, včetně jedné doktorky, kterou právě Freefinger postupně usmažil pomocí defibrilátoru. Nakonec se všichni dostali i do kanceláře ředitele, kterého omráčili. Využili své vynalézavosti a vytvořili přístroj určený k mučení. Svázali ředitele za ruce a nohy ostatým drátem a ten je svázaný k řetězům, který se pravidelně stáčí. Jakmile se ředitel probral, uvědomil si, co ho čeká a začal bratry přesvědčovat, aby ho ušetřili. Byl to právě Freefinger, kdo zmáčknul tlačítko, které začalo stáčet dráty a doktora Raina tak brutálně usmrtil. Následně si jeho tělo a těla ostatních doktorů servírovali jako pokrm, což zapříčinilo jejich pozdější sklon ke kanibalismu. Časem však maso došlo a tak se pacienti začali zabíjet mezi sebou, až nakonec byli bratři Freefinger, Sawtooth a One Eye. Nějakou dobu si tam jen tak žili a zabíjeli každého turistu, který se k nemocnici přiblížil, aby měli něco k snědku. Po delší době k ním zavítali nezvaní hosté, banda studentů. Nejdříve zabili jejich přítele Portra, který na ně měl čekat kousek od nemocnice. Následně ho snědli a začali plánovat, jak se těch studentů zbaví. Nejdříve Sawtooth usmrtil Vincenta, jeho mrtvolu potom přinesl do kuchyně a začal jí krájet. V tu chvíli ho však vyrušil Freefinger a začal se mu vysmívat, že neumí moc dobře krájet. Sawtooth tedy mrsknul sekáčkem o zem a odešel. Proto začal Freefinger lidské maso krájet sám. Po delší době se jim povedlo usmrtit další studenty. Clary a zbytek hostů zahnali do kanceláře ředitele. Čekali, až studenti vyjdou ven, aby je mohli usmrtit a sežrat. Po delší době došlo ještě k něčemu lepšímu. Studenti se rozhodli rozdělit a 3 z nich šli dolů do skladu. Freefinger popadl sekeru a zautočil na ně. Na neštěstí se studentům povedlo schovat do klece a kanibal je nenašel. Kanibalům se jí tak povedlo jednoho z nich chytit. Svázali ho ke stolu a začali ho mučit tím, že mu postupně odkrávali kousky masa od těla. Nakonec ho po dlouhé době utrpení konečně usmrtili a snědli jeho vnitřnosti. Při jezení chlapcových vnitřností One Eye-ovi jídlo zaskočilo a začal se dusit. Freefinger k němu přistoupil a vší silou ho udeřil do zad, čímž bratra zachránil. Následně se začal zlotřile smát. V tu chvíli na ně zautočili ozbrojení studenti. Kanibalové tento útok nečekali a raději se dali na útěk, díky čemuž se studentům povedlo je zavřít do klece.
Původně je chtěli upálit zaživa, ale kvůli jedné studentce se rozhodli je nechat žít, což byla chyba. Kanibalům se povedlo osvobodit a studenta, který je měl hlídat, unesli. Vyřízli mu jazyk a dali mu na hlavu pytel. Chvíli počkali, až zbytek studentů konečně opustí kancelář a jakmile tak učinili, popadli obrovskou vrtačku a zaútočili. Povedlo se jim jednu studentku usmrtit, další tři ovšem utekli. Kanibalové se však nevzdávali, nasedli na sněžné skútry a studenty nadále pronásledovali. Došlo k honičce, ve které se Free Finger ztratil a nikoho nemohl nalézt. Nakonec našel oranžové vozidlo, nasedl do něj a odjel. Také narafičil pas z ostatých drátů, kterou umístil na jednu lesní mítinu. K jeho úžasu se do ní chytly dvě studentky, které okamžitě přišly o hlavu. Celý spokojený k ním přistoupil, sebral jejich hlavy, naložil je do svého auta a odjel. Později se vrátil zpátky do nemocnice, kde nalezl své bratry. Spatřil zde i svého tátu, Maynarda Oatese, který se svých synů opět ujal. Společně se přestěhovali do Fairlake, kde pokračovali v zabíjení a jezení lidí. Jednou les navštívila reportérka. Free Finger si všiml, vylezl zpoza stromu a čekal. Ačkoliv jí chtěl zabít on, udělal to jeho otec. Poté její mrtvé tělo otáhli do chaty, kde ho Free Finger začal postupně krájet. Později naplánovali další útok. Maynard měl předstírat přijetého člověka a jakmile se u něj někdo zastaví, tak ho mají kanibalové sestřelit a zabít. Jejich plán se ale zvrtl. Na místě sice nejdříve zastavila pětice mladých lidí, ale hned potom i policisté, kteří když zjistili, že je Maynard naživu a v pořádku, byl zatčen. Šerifka odjela, aby ho odvezla do bezpečí a jejich zástupce zůstal na místě. Naštvaný Free Finger vyskočil z křoví a do strážníka vystřelil dva šípy. Následně ho spolu s Van Aem drželi, aby ho mohl Softwolf usmrtit. Uřízl mu obě uši a probodl lebku. Poté začali plánovat, jak osvobodit svého otce ze spáru policie. Nejdříve schodili stožár elektrického vedení, čímž vypnuli proud v celém městě a zároveň se nikdo nemohl dovolat pomoci. Pak se rozdělili. Free Finger narazil na kolem jdoucí mladou dívku a bezprodleně na ní zaútočil. První jedl vnitřnosti a pak jí nacpal její slepé střevo do pusy, aby se najedla i ona. Dívka nedlouho na to umřela na ztrátu krve. Najezený se vrátil ke svým bratrům, kteří nesli nějakého mladého chlapce. Společně ho svázali nohama ke stromu a rukama k jejich autu. Nasedli do auta a plánovali jej nastartovat. Chlapec však začal křičet o pomoc. Tento křik se kanibalům nelíbil, přistoupili k němu s palicemi, s kterými ho začali mlátit do nohou, aby měl důvod, proč volat o pomoc. Pak mu zpřelamali všechny kosti v nohách a odvezli ho zpět před policejní stanicí, kde ho zhodili na zem a hned na to ho jako výstrahu přejeli. Po delší době se dvě osoby vydali ven z policejní stanice nalézt dívku, kterou Free Finger nakrmil slepým střevem. Jakmile nalezli její mrtvé tělo, tak na ně kanibalové vyskočili a omráčili je. Přenesli je na fotbalové hřiště, kde jednoho svázali a druhého zakopali. Free Finger si sedl za kombajn a čekal, až se jeho další oběti proberou. Jakmile se oba probrali, nastartoval kombajn a vyjel směrem k ním. Nejdříve usekl muži hlavu, která mu vykukovala spod hlíny a po delší době honičky rozsekal i druhého muže. Následně se vrátil za svými bratry a společně čekali na další osoby, které opustí policejní stanici. Po delší době ji opustil i jeden alkoholik Mouse, který vyjel na silnici, aby přivolal pomoc. Na neštěstí na to byli již kanibalové připraveni a na silnici přichystali past, ostatý drát, který autu propíchl pneumatiky. Mouse sjel z cesty. Kanibalové ho vytáhli z auta, svázali a odnesli do jedné z budovy, kde ho začali zaživa opékat nad ohněm. Poté nechali dům vyletět do povětří. Díky explozi se jim povedlo omračit šerifku, která vyšla z policejní stanice, aby Mouse zachránila. Všichni tři pak osvobodili svého otce a policejní stanici nechali celou spálit, včetně šerifky, kterou tam nechali svázanou. Kanibalové pak nasedli do auta a jeli pryč z města. Na ulici potkali jednu dívku bez očí a vzali ji s sebou. Tuto holčičku později snědli. Chvíli to vypadá, že Free Finger s ostatními zmizeli, dokud dva milenci Nick a Daria nepojedou na kole kolem lesa, kde se kanibalové přestěhovali. Nick spadne z kola a zjistí, že ho někdo napadl s lukem a šípem. Neznámý útočník není nikdo jiný než Free Finger, který Nicka zabije šípem. Daria se pokusí uprchnout, ale zamotá se do ostatého drátu. Free Finger ji poté podřízne mačetou. Mezitím se skupinka lidí ubytuje v lázních.
Mezi nimi je i Danny, burzovní makléř, kterého velký stres přivedl až na pokraj sebevraždy. Nemá žádnou rodinu, byl adoptován a jeho jedinými blízkými jsou jeho přátelé. Celou skupinku ubytuje Sally a Jackson, správci hotelu. Hluboko v lesích žijí i jejich příbuzní, zdegenerovaní a nesmírně krutí kanibalové, včetně Free Fingera. To však Danny ani nikdo z party neví. Danny se pak dozví, že Sally a Jackson je jeho rodina, o které se domníval, že ji nemá. Zpočátku je rozpačitý, ale postupně se stále více a více přiklání k názoru, že by bylo nejlepší lázně zrekonstruovat a věnovat se jejich provozu. Sally a Jackson mají s Dannym plány, o kterých Danny zatím neví. Danny je vyvolený k tomu, aby měl se Sally dítě a uzdravil tak rodovou krev. Sally a Jackson postupně likvidují jednotlivé členy party, ať sami nebo za pomocí svých zmutovaných krutých příbuzných. První oběť je stará žena, po které kanibalové hodí sekeru. Jackson ji pak zlomí vaz. Free Finger mezi tím střílí šípem do hlavy šerifa, který chtěl prozkoumat místní les. Jillian a Brian, jeden z párů, pak mají v bazénu sex. Sally je sleduje, dokud mezi ně nestoupí kanibalové. Jillian je kanibaly roztrhána. Do místnosti pak vstoupí Sally, která zabrání kanibalům, aby Briana zabili. Nakonec ho pak sama udusí polštářem. Toho večera pak Danny ho přesvědčí, aby se s nimi vydal za ostatními příbuznými do lesa. Při rozhovoru je tajně poslouchaná Vic, kterou nakonec kanibalové zajmou a Free Finger i podřízne hrdlo. To, co Danny vidí, ho šokuje a nevěří, že by mohli být jeho příbuzní. Ale poté, co vypije nápoj, lépe řečeno krev Vic, kterému Jackson podá, se Danny změní. Má se Sally sex před očima všech a když se vrátí do hotelu, ve kterém zbyla už jen Tony a dva kamarádi, chová se podivně. Zpočátku tvrdí, že jen hodně pil a chce, aby odjeli. On zůstane se svou rodinou a bude se starat o hotel. Tony ho tam nechce nechat. Je jasné, že to místo a ti, které v něm žijí, nejsou normální. Ráda by Danny ho zachránila, ale je příliš pozdě. Danny už se rozhodl, že bude žít se svou rodinou a Sally si vybral jako životní partnerku. Tři poslední přeživší, Tony, Rod a Charlie, se proto raději schovají, aby sami zjistili pravdu. Přijdou pak na to, že Jackson vaří jejich přátelé. Uvidí totiž hlavu kamarádky v mrazáku. Začnou křičet a utíkat. Tak se povede Tony a Rod uniknout, ale Charlie takové štěstí nemá. Dva kanibalové ho drží mezi tím, co mu Free Finger narve hydran do zadku. Charlieho tělo pak exploduje. Vyděšená Tony trvá na tom, že ona a Rod se vrátí, aby pomohli Dannymu. Rod to ale odmítá a řekne, že mohou zavolat pomoc později. Tony je ale pevně rozhodnuta. Popadne pušku a vrátí se zpět k Dannymu. Rod se pak pokusí odejít, ale je chycen pastí na medvědy a zabit Free Fingerem. V lázních pak Tony napadne Sally a pokusí se jí zabít. Tony má návrh, Sally opaří v horkém prameni, ale na pomoc jí přijde Jackson. Do jejich souboje pak vstoupí Danny a zeptá se, proč se pokouší zabít jeho rodinu. Danny se na chvíli zpamatuje a chce, aby utekla, ale Jackson začne tvrdit, že toho ví příliš mnoho a pronásleduje jí. Nakonec Tony Jacksona pobodá a zabije pomocí klíčů od dveří. Do místnosti pak kročí Danny i s kanibaly a rozloučí se s ní. Free Finger jí pak zezadu usmrtí krumpáčem. Z Dannyho přátel už nezůstal mezi živými ani jeden. O několik měsíců později je Danny v roli správce svého hotelu a se Sally, která je porvačce znetvořena a na invalidním vozíku, provozuje sex před očima svých kanibalských příbuzných. Kde se momentálně Free Finger nachází, není známo, nicméně s jistotou můžeme říct, že je někde v lese. Společně s dalšími kanibaly vyčkává na novou oběť, kterou překvapí, brutálně zabije a nakonec sežere.